2,40, tak se znamená, to vypiju, no. Natáčíš to? Ten borec je namrdaný jak prase. Nepůjčím ti oheň, nemám. Že oheň nemám. To se má to natočit. Hej, ten borec je jak dědek. Já si prdel, vole. To je 2,40. 2,40 blended, vole. Blended. Hej, ten borec se poblije. Pojď, Žiži. Já ho dám jak dědek, jo. Jak dědek, pojď. Když tak handholder, jo. Jak dědek. Bude handholder. 5 panáků, jo. Splníme další úkol, až se poblije. 5 panáků vodky, jo, tak jedem, jo. Tak na zdraví. První. Kolik? Druhý. Žiži, teďka třetí, seš v půlce, pojď, seš v půlce. Třetí. Žiži, čtvrtý, seš v půlce, drž to. Drž to. Žiži, seš v půlce, drž to. Pojď. Nemůžeš, to se nesmí. Pojď. Žiži, vole, 2, seš v půlce, Žiži. Pojď. Bojuj, Žiži. Bojuj. Žiži 2 panáky, vole. Bojuj, Žiži, pojď. 2 panáky, to ti uznají ještě ti to uznají. A blije. Tak počkej, Žiži, hairholder. Žiži, hairholder. Tak, takže úkol vypít 5 vodek se nám nepovedl, ale teďka se mně povedl úkol hairholder. Takže, Žiži blije jak prase, já jsem matfa a tohle je zaplík. A máme hairholdera. My máme hairholdera, protože ten borec blije jak dobytek. Já chci handholdera. Poslouchejte, Žiži blije jak hovado. A já jsem matfa a máme hairholdera. Lidi, miluju vás. Podržte mu vlasu, vole. Pak mě to pošleš, jo?